Děcka, děti, fuuu, ještě jednou mi někdo někam napíše slovo dipy, udipuju hlavu příborovým řez. Kdy si konečně koupíš nový boty? Co tě je do toho, píčo? Jako vole, proč bych si měl kupovat nový boty? Přijde ti tohle z toho otázka jako adekvátní? Tát se, vole, dospělýho 30-letýho chlapa, pičo, profesionálního kulturisty a nejlepšího člověka ve svém oboru, ty vole. Člověka, který, vole, se tady o vás stará jako děti, vy, vole, mrtky, vole. Pičo, nejlepšího trenéra v celé České republice, vole. Se chcete ptát, ty vole, kdy si koupí boty? Jako přijde ti to normální? Já si koupím boty, až já budu chtít, vole. Ha! Pičo! Hů! A ty se mi, ty píčo zprasená, vole, zeptá, kde si koupím boty, vole, až já budu chtít, vole. A nebo si taky můžu koupit, vole, tvoji matku, vole, až já budu chtít. Píčo! Tak jo. A fakt, pojď si se mnou dát fight, Adame Rave, nebo ty druhej buzerante. Pojď, pojď si pro mě. Čekám tady. Jo, vole, mrdá! Píčo! Píčo! Fuuu!